Pavle, když se řekne Facebook, co tě napadne? A máš ho? No samozřejmě, že mám, ale protože se to tak rozpoutalo, že už tam chce se mnou kamarádit 10 000 různých lidí, tak už na to prostě neodpovídám, protože na to nemám čas. Kvůli tomu teda já tam na tom Facebooku nejsem, jo, abych na sebe prozrazoval. Konec konců oni to vlastně všichni všechno vědí, že jo. Když tam člověk chce nějaký novinky, co se týče kapely nebo nějakých zajímavých věcí, to ano, fajn, ale jakože jsem včera byl s touhletou dámou nebo s dámou mého srdce a že to bylo dobrý a nebo že jsem, tak to jako ne, tak takhle ne, no. Věřím tomu, že mladí lidi jsou tím ovlivnitelní. To je samozřejmě velká síla, jo. A vzhledem k tomu, že oni nemají, tak řekněme tomu, životní zkušenosti, tak jsou daleko s nás ovlivnitelní, než jsme my teda starci. Mně ještě nebylo 70, teď mi bude. A já už každému říkám, je mi 70. Jo? Takže já jsem s tím smířený naprosto a nepotřebuji se vydávat za nějakého. To vůbec ne, to je v pohodě. Protože víš, že vypadáš dobře, víš? No ne, tak jsem, takhle jsem to nemyslel, ale